Zdravím, mý milí čtenáři, vítám vás u nového videa a jelikož jsem se tak nějak koukala na můj kanál, tak jsem si všimla, že vlastně téměř před rokem jsem natočila první video, jak začít číst v angličtině. No a jelikož se mě stále ptáte, jakou knížkou začít, nebo co máte číst po malém poserůdkovi a tak dále, tak jsem se rozhodla, že bych tento seznam mohla trošku obnovit a mohla bych vám ukázat další knížky, které byste si mohli přečíst, pokud se chystáte začít číst v angličtině, nebo pokud se už pokročilejší, ale nevíte, co si zrovna vybrat. Takže pojďme rovnou na to. Jak si jistě pamatujete, tak v minulém videu jsem vám doporučovala začít číst Malého poseroutku. Pokud se vám ovšem nechce do Malého poseroutky, protože už jaksi nejste v té věkové kategorii, tak pro vás mám jiný tip, a to například bajky Berda Beedleyho neboli The Tales of Beedle the Bard od J.K. Rowlingovy. Tato knížka je vlastně součástí Hogwarts Library, to znamená, že s tím společně ještě vycházel Fumfrpal v průběhu věku a Fantastická zvířata, jak jistě víte. Tato knížička je určitě skvělá pro začátečníky, protože má pouhých něco přes 100 stránek, je tam jednoduchá angličtina a je to samozřejmě kouzelnický svět, takže pokud milujete Harryho Pottera, ale nevíte, s čím úplně začít, protože chcete číst v angličtině, tak si určitě zvolte bajky Barda Beedleyho, protože to budete mít přečtené určitě za chvilku a budete mít radost z toho, že se přečetli vaši první anglickou knížku. S tím vám ovšem chci říct ještě jedno takové trošku varování, protože co mě samotnou překvapilo je to, že samotný Harry Potter, pokud jste Harryho předtím nečetli a rozhodli jste se číst v angličtině, tak podle mého názoru s Harrym Potterem úplně nezačínejte. Není to úplně jednoduché, protože pokud neznáte vůbec ten kouzelnický svět, tak J.K. Rowlingová používá někdy dost advanced slovíčka, což mě překvapilo například i v audioknize Fantastická zvířata, takže nebudete asi úplně všemu rozumět. Pokud jste Harryho Pottera četli třeba milionkrát v češtině a chcete si ho přečíst v angličtině, tak určitě s tím neváhejte. To si myslím, že je určitě dobrý nápad, jak už jsem říkala i v minulém videu, pokud jste něco četli v češtině a chcete si to přečíst, tak v angličtině, tak je to skvělý nápad, protože už vlastně víte, o čem ta kniha pojednává a tak. Ale pokud jste nečetli Harryho Pottera, tak určitě s ním nezačínejte v angličtině, protože, jak říkám, J.K. Rowling mnohdy volí dosti taková kouzelnická slovíčka a není to úplně jednoduché. Ale pokud jste už pokročilejší, tak určitě zkuste i toho Harryho Pottera. Tady je teda na ukázku, jak jistě víte, já jsem ho četla teda v angličtině, i přesto, že jsem předtím ho nečetla v češtině, nebo četla, ale ve druhé třídě, takže to se nepočítá. Ale jelikož už čtu docela dlouho v angličtině, tak jsem se na něj vrhla. Ale říkám, byla jsem vcelku překvapená, že ta angličtina není až tak jednoduchá, jak jsem si myslela. A hlavně nebyl by takový problém s prvním dílem, ale jak mi Aďa říkala, vlastně každý díl je takový pro starší a starší, že vlastně společně ty lidi s tím Harrym rostou. To znamená, že ty další díly, v těch už jsou závažnější témata a nemyslím si, že ten jazyk bude stále takový, jako třeba v tom prvním díle. Dále, jak už jsem říkala v minulém videu, tak vlastně je, nebo není potřeba, ale mohli byste pokračovat s dalšími knížkami třeba žánru Young Adult. Já vám tady ukážu nějaké mé tipy. Tak prvním typem je rozhodně We Are Okay od Niny LaCour. Je tam jednodušší angličtina a navíc je to krásný příběh, mě to neskutečně překvapilo a těším se, až si od Niny LaCour třeba přečtu něco jiného, ale tento příběh je opravdu o přátelství a o tom, jak se někdo vyrovnává s tím, že mu od začátku života v podstatě někdo lhal a myslím si, že určitě pro trošku pokročilejší je tato knížka skvělá, protože není moc dlouhá, nejsou tam taková těžká slovíčka a nemusíte si úplně všechno překládat. Zase, zopakuji vám tady tu zásadu. Vůbec nevadí, že nerozumíte všemu na té stránce. To absolutně nevadí, protože ani já nerozumím všemu a prostě rozuměl by tomu jenom někdo opravdu hodně vzdělaný v angličtině nebo rodilý mluvčí, což je jasné, ale rozhodně můžete si některá slovíčka najít, ale nemusíte si hledat úplně všechna. Ono vám to z toho kontextu vypadne a pokud vás nějaké slovíčko zaujme, tak si ho třeba tuškou jemně potrhněte. Já vím, do knížek se nepíše, ale stejně. Nebo si tam můžete dát nějaké lepítko, abyste si pak později našli slovíčko v překladači nebo ve slovníku. Takže, jak říkám, určitě nemusíte rozumět všemu, nebojte se toho, nikdo nerozumí všemu, když začíná číst v angličtině. Ale prostě říkám, vypadne vám to z toho kontextu.
Tak vám tady doporučím jednu dvoudílnou sérii, kterou jsem tady docela vychvalovala, a to Tiny Pretty Things a pokračování Shiny Broken Pieces. Tato knížka je žánru young adult a je to o mladých baletkách a o rivalitě mezi nimi. A myslím si, že ani tady není ta angličtina tak hrozná, teda říkám znovu, musíte být trošičku pokročilejší, ale nemyslím si, že by to bylo úplně něco hrozného. Rozhodně to za to stojí, tato série, protože je napínavá, je tam přesně ta rivalita a mně se to moc líbilo, protože na každé stránce se v podstatě něco stalo. Je tam víc postav, je to teda z více pohledů, já vím, že někteří lidé to nemají rádi, když je to z více pohledů, ale myslím si, že to vůbec nevadí a oba dva díly jsou stejně kvalitní a stejně dobré a nejsou zase moc dlouhé a prostě určitě bych doporučila i tuto sérii, pokud jste trošku pokročilejší v angličtině. Dále tady mám Struck by Lightning od Chrise Colfera, kterého můžete znát jako autora Země příběhů neboli The Land of Stories. Chris Colfer, ono to asi není moc známé, ale napsal i tuto jaksi jednodílnou knihu. Je to jenom jedna kniha a vlastně hraje i ve filmu, kde si teda zahrál sám. Ale který myslím i zrežíroval nebo nezrežíroval, nejsem si tím úplně jistá. Každopádně tuto knihu napsal, pokud se nepletu, když mu bylo pouhých 20 let a já jsem ji četla, když jsem zrovna neměla co číst. To byly doby, teď mám zase knížek habaděj a nemám spíš čas číst. No to je jedno. Každopádně tuto knížku teda napsal, když byl mladý a já ho od té doby za to neskutečně obdivuji, protože tato knížka je hrozně chytrá a přitom není moc známá, ale myslím si, že i tato knížka by vás mohla postrčit k tomu číst více v angličtině, protože zase není tady těžká angličtina, je to navíc proložené obrázky a ten příběh je, dalo by se říci, dosti bizarní, ale zároveň je tam spoustu mouder a spoustu i vtipných událostí a myslím si, že by vás to určitě mohlo bavit. Nebo si to alespoň kupte už jenom kvůli tomu, že to je Chris Colfer a pokud milujete Glee, tak určitě víte, o koho jde. No a pak tady mám ještě jedno doporučení pro, nejenom pro mladistvé, ale určitě i pro dospělé. Mám tady The Bone Sparrow, která mě tento rok velmi oslovila. A vy si ji jistě určitě pamatujete z mého videa, protože jsem tam říkala, že jsem říkala, že je to z koncentračních táborů, ale ono je to vlastně z uprchlických táborů. Je to příběh z uprchlického tábora, jak tam ti lidé vlastně žijí a neskutečně to člověku otevře oči. Zase, knížka není moc dlouhá, ale myslím si, že tady ji doporučuju ne kvůli tomu, že by se vám mohla číst dobře, ale kvůli tomu, že byste si ji měli přečíst. Je to skvěle napsané dílo a určitě vás to zasáhne, protože Je to prostě úžasné a je to vlastně něco, co se děje v naší době. Takže si myslím, že je hodně důležité si knížku The Bone Sparrow přečíst. A nejsem si úplně jistá, jestli vyšla v češtině, asi ne. Možná vyjde, nejsem si jistá, vůbec jsem o ní nic neslyšela, ale pokud na ní někde narazíte v angličtině, tak si ji určitě kupte, nebo si ji přijďte k Vánocům, protože tato knížka za to opravdu stojí a myslím si, že vás určitě osloví. Takže vážně, je to skvělé dílo a zase není tam těžká angličtina, ale je to hlavně kvůli tomu příběhu, který si určitě teda přečtěte, protože mi to opravdu otevřelo oči. No a samozřejmě nesmím zapomínat ani na fanoušky sci-fi a ti si můžou přečíst Geminu, která teda možná vás může vyděsit objemnost této knihy, nicméně vůbec se toho neděste, ta angličtina je tam opravdu zase v celku jednoduchá, navíc většinou jsou to chaty nebo nějaké zprávy, nicméně určitě bych to nedoporučovala začátečníkům, ale pokročilým ano, ještě hlavně pokud jste četli Illumine, což je první díl, tak si určitě přečtěte i toto pokračování, bude, pokud se nepletu, i třetí díl a připravte se na to, že je tam hodně technické mluvy například. Takže není to vždy úplně jednoduché, proto říkám ne rozhodně pro začátečníky, ale pokud jste milovníci sci-fi a nějaké zkušenosti se čtením v angličtině už máte, tak se určitě tohleto přečtěte, protože já jsem byla schopná to vlastně přečíst v podstatě za jeden den. I přestože je to takhle objemné, tak spousta stránek je třeba jenom jsou třeba jenom namalované plány, ale říkám, varování, ne pro začátečníky, tohleto už doporučuju pro pokročilejší, ale určitě je to skvělé pokračování prvního dílu a já se neskutečně těším na třetí díl, jenom vás upozorním, já jsem si myslela, že to bude pokračování se stejnými postavami, ale není to tak. Je to jakoby příběh před Kedy a Ezrou, takže tak.
A myslím si, že Gemina už vyšla také v češtině, ale můžete si ji klidně přečíst i v angličtině. No a samozřejmě nesmím opomenout ani mé oblíbené, neskutečně oblíbené dílo o Monster Calls od Patrika Nese. Toto dílo je krásné a myslím si, že byste si ho měli přečíst ve všech jazycích, ve kterých to jde, protože se vám určitě bude líbit a vy už jste to určitě spousta z vás četla. Takže právě proto, že spousta z vás četla Volání tvora v češtině, tak si ho poříte i v angličtině. Prodává se taky v mnoha provedeních a... Prodává se také v mnoha provedeních a zase ta angličtina není tak těžká, navíc to má nádherné ilustrace od Jima Keye. A co víc si přát? Anglicky Monster Calls, tak jak to napsal sám Patrick Ness v žádném překladu a s nádhernými ilustracemi a nádherný příběh, který vás dozajista rozbrečí a už nikdy nebudete číst něco tak zvláštního a přitom tak nádherného. No a samozřejmě tady musím zopakovat další radu a to, že pokud jste nějakou knihu viděli nejdříve filmovanou, tak si ji můžete přečíst. A nemusíte v češtině, ale můžete rovnou v angličtině, jako například Nocturnal Animals od Austina Wrighta. Já se teda musím přečíst, že jsem se ke knížce ještě nedostala, ale jelikož se mi Nocturnal Animals, neboli Noční zvířata, jako film velice líbila, tak jsem se rozhodla, že si určitě přečtu knížku, protože, teda pozor, tohle to už je vážně pro pokročilé, protože je to thriller, a je to neskutečně napínavé a je to neskutečně takové, že vám to vážně vleze pod kůži a je to opravdu... Já, když jsem se na ten film koukala, tak jsem ho musela neustále zastavovat, protože jsem musela rozdýchávat různé situace a ten film se mi neskutečně líbil, líbil se i mojí mámě a právě proto jsem se rozhodla, že si koupím i knížku. Jak říkám, teda ještě jsem se k ní nedostala, ale určitě doporučuji až pro... celku pokročilé čtenáře, protože ten příběh určitě nebude jednoduchý a možná bych doporučovala se předtím kouknout na film, protože pokud si to pak chcete přečíst v angličtině, tak je lepší mít nějaký obrázek asi. No a pokud jste se už dostali přes všechny tyto fáze, tak už tady můžu doporučit nějaké knížky pro opravdu pokročilé, a to například Bazaar of Bad Dreams od Stephena Kinga. Já jsem od Stephena Kinga četla vlastně dvě knihy, pokud se nepletu, Carrie a Misery nesmí zemřít, nebo Misery, já jsem to četla ve slovenštině. Každopádně, styl Stephena Kinga se mi velmi líbí, protože samozřejmě píše horory a já mám ráda, nebo takhle, neříkám, že úplně ráda sleduju horory, ale mám ráda napínavé a hororové příběhy, to mi vážně nevadí. No a tahle ta knížka, myslím si, že vyšla už v češtině, ale vy si můžete samozřejmě koupit v angličtině. A je to knížka povídek, a která se mi velice líbila, byla děsivá a ta angličtina, no, je to docela bychle, ale angličtina se docela dala. A myslím si, že určitě by vás to mohlo bavit, protože samozřejmě tam míchá nějaké nadpřirozené prvky společně s hororovými prvky a myslím si, že určitě to za to stojí. Dále si můžete přečíst například Me Before You nebo Power. Co se týče Power, tak tam musím říct, že mě moc neoslovila, ale třeba by mě někoho mohla oslovit, protože ten námět je opravdu velice originální. Je to o tom, že vlastně ze dne na den ženy mají moc a muži najednou moc ztrácí a jak se s tím vlastně všichni vypořádávají. No a pak tady mám Me Before You od Jojo Moyes, kterou já teda nemám ráda romantické knížky, ale tuhle knížku jsem vyhrála, tak jsem si řekla, že bych si ji mohla přečíst a neskutečně moc se mi líbila a myslím si, že se bude určitě líbit i vám. Má taky nějakých 500 stránek, takže to není úplně uzonká knížička, ale je to velmi pěkný romantický příběh a pokud si chcete pobrečet nad románem v angličtině, tak určitě si vyberte tento. No a pak tady mám ještě knížku, která potrápila i mě. Tu jsem dostala minulý rok na Vánoce a to The Elegance of the Hedgehog od Muriel Barbery, což v originálu vyšlo ve francouzštině, je to s elegancí ježka. Tato knížka mi byla dost často doporučována, tak jsem si řekla, že bych si ji mohla přečíst. No a pořídila jsem si ji v angličtině a nemyslím si, že to byl dobrý nápad. Tuto knížku jsem si měla přečíst spíše v češtině, protože je tam spoustu krásných filozofických myšlenek, ale jak je to napsané tím vznešeným, vzdělaným jazykem, tak nebylo úplně jednoduché se na knížku soustředit. Opravdu nemohla jsem si tu knížku číst třeba v metru nebo tak, protože tam se nejde úplně na knížku soustředit, protože spoustu lidí kolem vás mluví, takže tato knížka byla vždycky jenom na večery v posteli a nikdy jsem nepřečetla víc než třeba 20 stránek, protože i přesto, že ten příběh by mohl být hezký a já si pamatuju, že byl hezký, protože jsem dobovala ve filmu, který se jmenoval Ježek. Dobovala jsem právě Palomu. Což mi došlo až asi po 30 stránkách, když jsem četla knížku, no ale to je jedno, to už je jiný příběh.
Takže i přesto, že si myslím, že ten příběh je krásný, tak já jsem bohužel udělala tu chybu, že jsem si ho koupila v angličtině a bohužel i já mám někdy takovéhle přešlapy, že si říkám, že jsem si tu knížku mohla radši přečíst v češtině, že bych si ji více užila, ale je to jenom v nějakých případech. Vždycky si říkám, vždycky se mi více líbí samozřejmě ten originál, který napsal samotný autor, a překlady mě v podstatě někdy dost štvou. Ale v tomto případě si myslím, že asi by byla lepší možnost nebo lepší volba číst tuto knížku nejdříve v češtině. No a to už je, co se nových doporučení na anglické knihy týče, vše. Já doufám, že jsem vám pomohla, takže abych to nějak zopakovala, tak určitě se nebojte, že nebudete všemu rozumět, protože ne každý všemu rozumí a je to prostě normální, takže si tam dávejte třeba lepíky, když budete chtít si pak nějaký slovíčko přeložit, ale nebojte se, ono vám to z toho kontextu většinou vypadne. Určitě se do čtení v angličtině puste, protože je to skvělé, je úžasné číst něco, co bylo napsané prostě v tom jazyce. To žádný překlad, je to napsané přímo tím autorem a hlavně nemusíte na tu knížku čekat, což byl vždycky můj problém, protože já jsem od přírody dnes skutečně netrpělivý člověk, který musí mít v podstatě všechno hned. Takže pro mě bylo hrozné, když jsem přišla do knihkupectví a tam mi řekli, že ta knížka ještě nevyšla, nebo jsem se pak koukla na internet a tam se to posunutí protáhlo, což naprosto chápu. Těch knížek vychází strašně moc, ale já jsem prostě byla tak neročkavá, že jsem si řekla, že prostě zkusím to čtení v angličtině a nelituji toho. Protože kdekoliv jsem v zahraničí, tam si můžu koupit nějakou knížku, která tady třeba vyjde až za rok. Takže já už se pak jenom směju plakátům, že vychází nějaká knížka, kterou jsem já třeba četla už před rokem. Takže určitě to zkuste. Věřím, že ze začátku to vůbec nebude jednoduché. Ani pro mě to nebylo jednoduché. Já jsem knížku, která měla 200 stránek, četla třeba měsíc a hrozně mě to nebavilo, protože jsem měla spoustu dalších knížek, které jsem chtěla číst a nechtěla jsem ztrácet čas nad knížkou, která má jenom 200 stránek a čtu ji přitom měsíc. Ale pak vlastně vážně nevím, ale něco se přeplo a najednou to šlo a já jsem za to neskutečně vděčná. A mým dalším cílem je naučit se číst ve francouzštině, ale to bude asi trvat ještě hodně dlouho, ale také bych to jednou chtěla dokázat, ale mezi tím si určitě vystačím tady s mými anglickými knížkami, kterých třeba tady na poličce mám hodně, ale doporučená četba, je toho strašně moc, ale já věřím, že se k ním určitě, alespoň určitě po maturitě dostanu. Takže držím vám všem palce, doufám, že jsem vám zodpověděla další otázky, když se mě ptáte, s kterou knížkou třeba začít, a určitě mi sdělujte do komentářů, jak se vám to vede, nebo jsem moc ráda, když mi třeba píšete na Instagramu, že díky mně jste začali číst v angličtině, protože je to prostě pro mě něco úžasného, že jsem někoho přivedla k tomu, že bude číst v angličtině, a v neposlední řadě se vám samozřejmě zlepší i ten jazyk, protože si slovíčko budete pamatovat nejenom z filmů nebo z hodin angličtiny, ale i třeba z knížek, že si budete pamatovat nějakou část. Takže to mě vždycky zahřeje u srdce. Takže se mějte hezky, sdělujte mi vaše dojmy a uvidíme se u příštího videa. Mějte se!